Ahoj, děti! Dnes se pustíme do strany 13. Před prvním cvičením je rámeček, který si představíme v animaci. Tak co pak nám tady píší? Když je něčeho třikrát více, násobíme třemi. Když je něco třikrát větší, delší, těžší, také násobíme třemi. Nejdříve si představíme třikrát větší. Představíme si to pomocí slovní úlohy. Malý strom měří 2 metry. Velký strom je třikrát větší. Kolik měří velký strom? Takže tady máme malý strom, tady máme velký strom. Malý strom měří 2 metry. Od země až k vrcholu. 2 metry do výšky. Velký strom je třikrát větší. Co to znamená? Jednou dva metry, po druhé dva metry, po třetí dva metry. Ty dva metry jsme tam dali třikrát. Takže kolik měří velký strom? Tř dva metry krát tři rovná se šest metrů. Tak. Dopsali jsme výsledek a můžeme odpovědět: Velký strom měří 6 metrů. Je třikrát větší než strom, který měřil 2 metry. Teď jdeme na třikrát delší. Krátký provázek měří 1 metr. Dlouhý provázek je třikrát delší. Kolik měří delší provázek? Takže tady máme krátký provázek, dlouhý provázek a ten krátký provázek měří jeden metr. Dlouhý provázek je třikrát delší. To znamená jednou, dvakrát, třikrát delší. 1 metr jsme tam vlastně dali třikrát 1 metr, krát 3 rovná se. Ano a tím tu vypočítáme odpověď na otázku, kolik měří delší provázek. 1 metr krát 3 rovná se 3 metry. Tak a máme vypočítáno a ještě odpověď. Delší provázek měří 3 metry. No a zbývá nám tady ještě třikrát těžší. Lehká krabice váží 4 kg. Těžká krabice je třikrát těžší. Kolik váží těžká krabice? A tahle bude asi ta lehčí, je menší a tahle ta bude těžší. Ta lehčí váží 4 kilogramy. Těžká krabice je třikrát těžší, to znamená, že bude vážit jednou, dvakrát, třikrát ty čtyři kilogramy. Čtyři kilogramy krát tři je příklad, kterým vypočítáme ano, odpověď na otázku, kolik váží těžká krabice. 12 kg. 4 kg krát 3 rovná se 12 kg. Odpověď? Těžká krabice váží 12 kg. Tak, probrali jsme si třikrát větší, delší a těžší. Takže, když je něčeho, Třikrát více násobíme třemi a tady jsou praktické ukázky.